večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji, děkuji, děkuji. Jsme mistři světa. Co byste chtěli víc? Je to úžasný, byl to krásný zážitek, celý ten šampionát byl úchvatný. A já mám pro vás ještě jedno doporučení, to si teď dávám já jako bonus. Já si hledám na Facebooku, na YouTube, na Instagramu a tudy. Všechny zprávy, tak starý tři neděle, to je, když oznámil trenér sestavu na mistrovství světa nebo nominaci. Tak to se podívejte, tam se objeví desítky, ne listovky mudrolínů. Říkají, že atmosféra byla pohřební na té tiskovce. Ta sestava je katastrofální. Teďko se všichni heroutěj, říkají tohle, to onohle. Teď se mezi sebou utěšují chvílema. Co s tomu říkám, říká, ani nemůžu mluvit. Všichni jsou odborníci, všichni říkají, že to je konečná. Některý odhadují, že možná do čtvrtfinále, ale jako pámbu ví, no truchlo hra největšího kalibru. Je to ohromná zábava, já si to dávám i dvakrát někdy. A mám medaily v hlavě, ale ono je to důležitý z jiného důvodu, ne z důvodu toho mistrovství světa. Tak je to s těma mudrolínama na sociálních sítích. Je to bezcenný.